Tak co, Betínko? Je tam veverka? Je tam veveruška? No. Tak co? Betty, pojď sem. No pojď. Tady je veverka, tady. Tady je. Betínko, kde je veverka? Kde je veverka? Kde je veverčička? Je tam nahoře? Je tam nahoře na stromě, jo? No jasně. No hledej. Hledej, veverku. Hledej. Jsi blázen. Pojď sem, pojď. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Betina, pojď sem. Pojď sem. No, a je v trapu. Tak co je? Je na stromě? Betinka lovec veverek. A je zase v trapu. No kde seš? Tak půjdeme, pojď. Tak jdeme, Betinko, pojď. Tak jdeme, no. Usměj se do kamery naposledy. To je zase někam mluví. To je hrozný zvíře. Tak jdeme, pojď. No jo, tak ta budeš tak 5 minut lovit.